Ahoj, hledáš Discord server, kde najdeš různé věci do 5M, například módy, puffer, nuker nebo například mod růžových zbraní? Tak Time Services je ta pravá cesta pro tebe. Na to serveru Time Services můžete najít například soft aim, bullet penetration nebo pad abilities do 5M. Z dalších spoustu modů budeme je přidávat. Například zadarmo, tak tady můžete najít různý citizeny do 5M, Grozerix, nebo například Vegas Pro. Dále tu můžete najít různý gify, profilovky a další. Pak tady najdete, jak dát do 5M kill efekty, soundpacky, crosshairy, citizeny, hit efekty, tracery, reshady. Tyto různé metody budeme ještě přidávat. Tady máte pak tady taky máme komandy, jak udělat, aby když combat lognete, to napsalo jako, že vám to crashlo. Nebo například tracery, nebo kill fixka, blood fixka, FOV, jak mít jako first person, anebo crosshairy. Budeme taky přidávat. Plus tady máme různý gify, to je placený, protože jich je tam fakt hodně. Nikde jinde než na Startup serveru je neseženete. Tady máme růžový guny, to je placený taky. Je to mod, takže se to používá stejně jako když například dáváte